Takže čau. Dorazili jsme do Litvínova, jsme tady všichni. Ahoj. Hans, Evina, Franta, Jana, Miláček. Takže dorazili jsme sem. Momentálně tady neprší naštěstí, bude to schnout pomálu. Takže doufám, že to nebude klouzat. Nevíme, jak je to na mokru, ale musíme to zvládnout. No. Jo, pořádáme auto, budeme se seznámit s tratí. Snad nám to půjde, no. Tak nám držte palce. Dobrý, tak se zatím mějte a jdeme lítat a něco vám potečíme. You said you had.
dobrý ráno. Včerejší závod jsme přežili. Dopadli jsme úplně špatně, ale vůbec to nevadí. První kolo jsme oba dva přetočili. Druhý jsme jeli už jako v klidu, ale stejně za 0 bodů, takže já jsem skončil 10. z 10, takže první od zádu, takže pecka. A Hans byl přede mnou, no, 9., ale to je úplně jedno, no. Takže to jsme přežili, takže street jsme odjeli. A dneska teda máme Gymkhanu před náma. Bude se jezdit tréninky hned teďko na dopoledne a otočíme něco v tréninkách, závod a k večeru bude závod, tak odjedeme nejlíp, jak to půjde. No, já se budu snažit zabojovat o 10. místo aspoň v celkovým závodu a uvidíme, jak to dopadne, no. Každopádně se budu snažit a uvidíte to. Takže sezóna driftová 2019 je pro nás už za náma. Zajeli jsme poslední dva závody, jeden byl v driftu v Litvínově v sobotu. Tam jsem já vůbec nějak nezazářil. Ani já teda, no, protože jsme to jeli poprvý. Uvidíme příští rok, třeba ten drift bude lepší. Byl to vlastně noční závod. Vůbec jsem tam nic neviděl, hodně jsem bojoval, aby jsem vůbec viděl nějaký kužely. Sice auto mám osvícený dobře, ale svítí to spíš palbu pro ty lidi, co koukají do těch světel venku. Zevnitř fakt moc toho jsem neviděl, no. Ale jo, asi měli jsme 0 bodů oba dva. Jo, zkušenost to byla dobrá, zkusili jsme to. A jak říká Tomáš, no, prostě jsme nic neviděli. Musíme prostě hlavně trénovat, byl to začátek, takže nic není zadarmo a určitě nemůžeme vyhrát, že jo, první sezónu, to je jasný. Přesně, no. Musíme jezdit. V neděli jsme měli Gymkhanu. Gymkhanu jsme odjeli, trénovali jsme dost, jako bylo ježdění hodně dopoledne i odpoledne. A... Takže nám chciplo světlo, nemám osvětlení, ale v neděli jsme zajeli Gymkhanu, měli jsme ježdění dost, jezdili jsme vlastně dopolední tréninky, plus nějaký lidi jsme svezli, a potom vlastně odpolední tréninky byly a závod začal někdy po 4. hodině. Já jsem vlastně byl v té Gymkhaně v tabulce za celý rok na 12. místě. Chtěl jsem drobec zabojovat na 10. místo, závody jsem nezajel úplně výborně, skončil jsem 13. nebo 14. tak nějak, prostě žádnej šlágr, ale Hans překvapil. Yes, já jsem skončil 9. Jezdil dobře, jsem ho porazil. Výborně to zajel,
Ale stejně jsem skončil před Hanzem, no, skončil jsem v tabulce 11. No, takže příští rok chci určitě odjet veškerý gymkany, co budou, co mi čas dovolí a hlavně finance. A uvidíme, jak to bude. Budeme muset trénovat, něco na autě se musí změnit a uvidíme všecko, jak to dopadne. No. Každopádně Hanze musím pochválit, byl dobrý. X. A mám radost, že jednou zajel to aspoň líp než já. Protože už to konečně funguje, no. Předtím jsem se trápil, nefungovalo to. Teď je to dobrý, ale jak říká Pražec, musíme pár věcí změnit. A určitě se rozhodneme přes zimu, co se bude dít. Co budeme dělat na autech, nebudeme dělat na autech. Takže určitě sleduj. Tak jo, tak se mějte. A zase naslyšenou nebo naviděnou. Čago. Čau.